našeho žebříčku. Jdeme mezi borce, kteří se loni umístili úplně nejvýš. Se startovým číslem 2. Vpravo z vašeho pohledu Honza Holub a proti němu úřadující mistr České republiky s jedničkou Martin Roušal. OK. Time is ready. Contestant ready. 15 seconds, warm up yourself. Hands on the roof. Get set. Dámy a pánové, první disciplínu máme úspěšně.